Takže zdarec lidi, tady je Lubo a dáme si dneska takovou informačku. Uvidíme, jak to všechno bude. Takže můj rozvrh by byl takovej prostě, že v pondělí by se natáčel Minecraft, typy mody na vody nebo něco takového. No potom by se třeba kdy třeba ve středu by jsem třeba natáčel normální let's play z Minecraftu z 1.3. No, v pátek by byly taky bonusové díly, v sobotu taky a v neděli taky. Bylo by to bonusové díly, by byly buď superhry, nebo třeba jak se tomu nadává, třeba další bonusový vlastně je díly let's playe a takhle prostě je. Teďka jsem to promeškal. No a teďka po prázdninách mám hodně času, takže jen podle rozvrhu ještě nepojedu. A když by náhodou nějaký videa nebyly, tak nemám čas nebo prostě něco. Takže to by bylo asi všechno a můžu konečně normálně hrát. No tak doufám, že jsem řekl všechno, no. Tak teďka už to nevyhraju. Tak to je jedno, už jsem to dlouho nehrál. Tak aspoň ty Rusy dáme, ne? Jinak okolo toho, že jsem netočil, měl jsem jiný kanály, takže na tutom kanále jsem netočil a teď jsem se rozhodl, že prostě budu točit na tutom kanále, tak budu točit jenom na tutom. Takže co bych chtěl, takže první můj úkol by bylo 10 odběratelů. 10 odběratelů prostě a já jsem úplně bedle z toho. A tak Rusové se dostala až do finále, no. A potom by jsem prostě už měl nějaký jiný cíle, třeba se dostat do 20 odběratelů a takhle. Takže uvidíme, jak se to všechno udělá prostě. A teďka, už jsem zase z toho vyjel. Já vždycky, když se chci popojet dolů, tak vždycky jsem dělal tady tuto. Jo, hraju to na superhrách. Jo, tak Litvu ty bychom měli dát. Sakra! Ty jo, já jsem blbě máčknul. Jo. Tak. Ty jo. To by mohla být šibenice. Já už se na tu túru normálně levej. Boom. Ne. Tak a teďka už jdu natočit asi typy módy na vody. Takže lajkujte, odbírejte, dislajkujte, komentujte. A u nového videa zase čau.